Dobrý den. Hezký den i vám. Já jsem hrozně rád, že jsme se mohli takto sejít před kamerou. Vídáme se občas při jiných příležitostech a nikdy jsme neměli šanci se pohádat. Takhle prostě se třeba i pohádat. A vy jste, já bych to vykopnul, když dovolíte, tím, že jste nedávno zveřejnil takovou polemickou, řekl bych v něčem velmi průlomovou stať. A já nebudu předstírat, nebudu tady reprodukovat její buřické formulace, to byste měl udělat asi vy. No, v podstatě to nebyla ani tak moje stať, jako hlavně překlad pasáže z téhle knihy. To je o šéfovi britský špionážní služby ve Spojených státech, který dělal koordinaci, nebo kancelář, která dělala koordinaci mezi britskou a americkou, americkýma tajnýma službama v průběhu války. A na jednom místě tam, mimo teda opravdu celý řady dalších spektakulárních popisů a odhalení, na jednom místě tam má pasáž o tom, jak připravovali likvidaci kolaboranta Jodase v Česku, nebo teda v protektorátu, kde jim prostě ten český odboj, nebo československý odboj jim prostě řekl, že teda ten Jodas je ta velice výrazná osoba kolaborantská. A takže připravovali akci na jeho likvidaci. Ta akce spočívala v tom, že vytvořili řadu fingovaných dopisů, který píše údajná milenka toho Jodase, která se... Vy hovoříte samou a vy mluvíte o Jodasově. No, právě. A ta píše údajná milenka jeho z Chile. Jo. A ten Jodas je Alois Eliáš. To bylo třeba zdůraznit. No. A takže to je opravdu jako perfektně připravená konspirace, protože počínaje ingoustem a papírem a výběrem teda zrovna Chile a dopisy sestavený na základě analýz Eliáše, včetně celý řady rodinných docela důvěrných informací a tak dál. A prošpikovaný pasážema, který nedávají žádný smysl, kde jsou nějaký čísla nebo nějaký údaje, který nedávají žádný smysl, že jo. A takže pochopitelně to gestapo odchytilo, to tak bylo taky myšlený. Gestapo tušilo nebo podezíralo nebo vědělo, že Eliáš spolupracuje s odbojem, ale důkazy pro to žádný neměli, tak teďkon je teda dostali. A ty důkazy takový, no tak teď konco mohl Eliáš, protože když říkal, že žádnou Anu z Chile nezná, tak mu říkali, ale koukejte, teď ona tady, ona vás zná úplně dobře, teď tady popisuje a tak dál, že jo. A pasáže, pro který neměli žádný vysvětlení a který se dali vysvětlit jenom tak, že to jsou nějaký kódované informace a tak dál. Takže to byl ten důvod Eliášova zatčení, že jo, tohleto. No. Oficiální narrativ říká dnešní, že se přišlo na nějaké důkazy po té, co byl zatčen pražský primátor Klapka, který byl mučen a vyslýchán a při té příležitosti, že z něj snad vydupali nějaké důkazy proti Eliášovi, ale vy říkáte, že to bylo dokonce takové. Jednak teda nevidím žádný důvod zpochybňovat tohleto svědectví toho Stephensona. Ale jako pro historiky by bylo velice jednoduchý, já to dělat nebudu, protože tak často ani v Praze nejsem, prostě zajít do archivu, podívat se na ten proces s Eliášem a pokud tam ty dopisy jsou, tak je všecko jasný, pokud tam nejsou, tak teď by teda se muselo začít
nějak hledat, co to je, kde, kdo má pravdu nebo co se děje. Ale jestli jsou tam tyhle ty dopisy, které on popisuje, které byly součástí nebo byly ten základ, že jo, toho procesu, tak není o čem to je diskutovat. To je impuls, který by neměl zapadnout, to s váma naprosto souhlasím. No. Ale jestli jsem tomu rozuměl, tak ta verze říká, že původcem toho všeho byl František Moravec. Tak rozlišujeme teda, nebo se dohodněme, že budeme rozlišovat mezi iniciátorem a původcem, jo? Mm. Protože ten kontext toho je... Tak Eliáš víme, že spolupracoval s odbojem, víme, že vzkazoval Benešovi, že celá vláda stojí za zahraničním odbojem, včetně Achy a Havelky a tak dál, že jo? A takže vlastně teď, co by byl ten důvod, proč by Beneš, Moravec Beneš, ho potřebovali zlikvidovat. Hmm. No, ten okamžik souvisí s tím, když Beneš, tak po připadení Sovětského svazu navázal, konečně reagovali Rusové na Benešovi prostě pokusy navázat s nima kontakt a tak dále. Teď mu vyšli velice vstříc. Naslibovali, že daleko víc než Britové, že jo, a ostatní spojenci. A uznali celou jeho vládu a jeho prezidentství. Tak. A načež to museli teda udělat i Britové, že jo. Majský to popisuje v memoárech velice detailně, nečet, ale znám to trošku. Vyšli jednoho izraelského, z jeho deníky, nikoli memoáry. Mm-hmm. Omlouvám se, skočil do řeči. Nedávno u nás vyšly takhle tlustý deníky Ivana Majského, které připravil z jeho prvopisů nějaký izraelský historik a je to mimořádně zajímavé čtení. Řadu doporučuji, skočil jsem do myšlení. Já nejsem historik. Pro mě je to, mě to zajímá z toho, já bych řekl, že ten rozdíl mezi historikem a takovým nějakým občanským zájmem o historii spočívá v tom, že historik se snaží doplňovat tu mozaiku, jo? A ten občanský zájem o historii spočívá v tom rozumět tomu, kam jsme se dostali, co je teď a co nám hrozí do budoucnosti z toho, jak ta historie probíhala. No. Ale já jsem skočil do řeči, já se omlouvám. Pojďme možná ještě dál tou cestou. Já osobně s vámi souhlasím, že první podmínka toho, aby se něco vzalo opravdu za bernou minci, by mělo být, že teď někdo půjde do archivu a probere spis, zachoval li se, předpokládám, že se zachoval, toho procesu velmi rychlého teda s Alisem Eliášem, že jo, po příjezdu Reinhard Heydricha do Prahy a převzetí role zastupujícího říšského protektora, kdy vyhlásil dostané právo v podstatě první a tak dále. A jestli se to tam najde, tak to je velmi... Tak je to, tak není o čem se dál bavit. No. Tak, vy jste, jestli jsem vám dobře rozuměl, vyslovil spíše hypotézu, že zatím mohl být František Moravec, který podobné prostě kusky. No tak já myslím, že František Moravec byl ten exekutiv, ta exekutiva, jo. Teda, jo. Ale takhle, tak já bych ještě... Povídejte. Já bych ještě ten kontext toho... Takže Beneš byl Benešovo prezidentství a jeho náhradní parlament a jeho vláda a tak dále, teda byli uznaný, že jo? No, takže další krok byl, teď existovali dva prezidenti a dvě vlády, takže další krok byl, jak tohle vyřešit, takže Beneš začal naléhat na Eliáše a na tu pražskou vládu, aby vyhrotili konfrontaci s okupační správou a odstoupili. No a tak jako ta podpora, kterou Eliáš vyjadřoval do Londýna, to byla podpora zahraničnímu odboji a nikoli v konkurenční vládě. Aha.
Takže tam došlo prostě k tomu rozkolu k definitivnímu rozkolu mezi protektorátní vládou a tou londýnskou vládou, že jo. A takže ta likvidace Eliáše byla teda jako důsledek toho, že odmítnul dál prostě kooperovat s touhle vládou. Já bych teda v kůži Aloise Eliáše nechtěl být ani vteřinu, a to jistě taky ne, protože ten člověk hrál mimořádně složitou hru, to jako všechna čest. A je zvláštní, že si to mohl nedoplnit, že si vybrala nacistická moc člověka, který vedl v roce 39 počátkem března se mu říká Homolův puč, ale to nebyl Homolův puč. On byl vyslán na Slovensko, aby zabránil dalšímu, řekl bych, separatismu Slováku v čele s Luďáky a tak dále. Eliáš, jako divizní tuším generál. On v několika podobných rolích byl. Já kdybych si představil nějakého Aloisa von Neurata nebo toho, tak proč zrovna souhlasili s tím, že po Beranovi vstoupil do role premiéra člověk, který velmi razantně chtěl předejít tomu, co se pak stalo, tak to je pozoruhodné. Byť třeba Emanuel Moravec taky běhal za Benešem ještě těsně před Mnichovem a agitovalo, že ať rozhodně prostě nepřistoupí na Mnichov, a 3-4 dny po Mnichově se úplně otočilo. No, právě. Jako se dějou takové věci, ale tam je jedna stopa osobní, pokud si to dobře pamatuji, Alois von Neurath, Konstantin, pak jsem se s plecem si to, omlouvám se. Oni se znali s generálem Eliášem z Ženevské mírové konference, odzbrojovací teda, před válkou. Oni se osobně znali, že Neurath tam byl taky. Tak možná, že tohle sehrálo svoji roli, já nevím, ale to je jedno, odbočil jsem od hlavního tématu. No, já mám pocit, že kdy nastupuje Eliáš jako předseda vlády 27. dubna 39. Aha. Krátce postupu. Ale já myslím, že zejména Neurath to ještě nebyl tenhle opravdu jako tvrdá diktatura, ne, že jo? To bylo ponechané, v podstatě to bylo ponechané, jakási autonomie ještě. Ano. Předsedou vlády byl Beran, ještě z druhé republiky, odstoupil krátce po okupaci v podstatě, nebo jak to tam bylo přesně, nevím, jestli odstoupil z vlastní vůle, a padla schoda, a v té chvíli byl Alois Eliáš, pokud se nemýlím, faktickým ministrem, už za Sirového byl faktickým ministrem obrany. Že Sirový byl jak předseda vlády, tak ministr obrany, ale vykonával tu funkci na to ministerstvu Eliáš. A pak se stal Eliáš teda premiérem, a vysvětlili jsme si, že to mělo zajímavé prostě souvislosti, ale asi se shodneme na tom, že Eliáš vedl mimořádně odvážnou hru svým spojením s celými významnými složkami domácího odboje, až po první ilegální UVKSČ, což se mnohdy dneska nepřipomíná. A hrál tuhle hru a s obranou národa a s původ a tak dále, což byla opravdu jako... Ale obdivuhodné. A ty důvody Edvarda Beneše, pokud tomu tak je, no tak vy asi víte, že Edvard Beneš, když po Mnichovu musel odejít, tak Británie ho vzala jako velké nechtěňátko, že jo, on tam byl. Tak to bychom se teď zase vrátili k té nečasové misi, že jo. No to taky, no. Kdy vlastně Beneš, řekněme, podrazil to Československo, když potajmu... Myslíte před Mnichovem ještě? Před Mnichovem, no, tak aby jsme byli přesní, asi 10 dní před Mnichovem. No tak, a předtím dokonce v 27. Myslím, že 17. září nebo 18. září poslal toho Nečase s tím, že Československo, nebo on, odstoupí nějaký území Německu, ale je potřeba, aby to byli spojenci, kdo vyvinou nátlak zvnějšku, aby ho ochránili před veřejným míněním. Že jo. Což je vlastně zrada.
Já bych asi nedokázal být tak příkrý. Já když jsem četl nejenom jeho memoáry, asi je znáte taky Mnichovské dny a ty druhé, no. Tak já si myslím, že on nelže, když popisuje brutální nátlak nejenom z Británie a Francie, ale dokonce i ze Spojených států. Že prostě to musí přímo, jinak bude odmoc. Když o to požádal. No, dobře. Ne, tak to je... Do jisté míry tam je i tento prvek. Ne, to je... Za prvé jsou ty jeho instrukce, ten Nečas je, v těch instrukcích je tyhle ty instrukce zničit, což Nečas neudělal, protože jako jinak by riskoval, že skutečně to bude on, kdo nabízel, že Československo postoupí ty pohraniční oblasti. A jednak o tom existuje celá řada svědectví od Boneta, od Delacroix, dokonce od Osuskýho, že jo, který... To Osuský byl k němu, měl animozitu specifický. Dobře, ale depeše, diplomatický depeše o stavu se netýkají osobnosti, že jo. A on taky neví nic o Benešovi, on to popisuje, že když jel Daladier do Londýna, takže měl v kapse souhlas, takhle, že se ve Francii tvrdí, že když jel Daladier do Londýna jednat o Československu, tak měl v kapse souhlas prezidenta s odstoupením. A to byl taky ten rozhodující důvod, protože Angličané na to naléhali, nebo to byl anglický návrh, jo, britský teda, na základě té Hansimanovy mise, že teda jako tohle není udržitelný, ty Sudety v Československu, že jo, že se mají odstoupit tomu Německu. Francouzi Daladier o tom pochybovali, nebo si nebyli tak docela jistí, ale tenhle ten akt Benešův teda je přesvědčil o tom, aby přistoupili nebo aby se shodli s Britama na tomhle tom požadavku. Ale to, co říkáte, ty brutální tlaky, no samozřejmě, že to tak Beneš popisuje. Vždyť si to objednal z tohohle důvodu. To je, tam je přímo, že na něj musí vyvinout tlak, aby to nebylo od něj, že to nesmí být spojovaný s ním. Aby to byl prostě, v podstatě si objednal ultimátum, že jo? Já jsem pro, abychom diskutovali o dějinách metodou padni komu padni, to s váma naprosto jsem zajedno, ale zároveň bych nerad dělal užitečného idiota, někoho, kdo jako nahraje těm, kdo si potřebuje umýt ruce za svoji hanebnou politiku vůči Československu. To jako je taky pravda. Jestli znáte britský plán Z, od roku 1937, že nás tam hodí prostě do chstánu, jo? Se vším všudy. Dávno předtím, než Beneš mohl Nečase instruovat k tomu či onomu. To je nesporná skutečnost. Ty dokumenty byly otajněny v 70. letech. Čeští historici tam zajeli a všechno to popsali do detailu. Byla to hanebná hra. Naprosto hanebná hra. Beneš si připadal velmi nekomfortně v Británii, to je nesporné. Víte, že mu nepřidělili zpočátku ani bydlení, že bydlel u svého příbuzného. A od února do června 1939, tedy ještě před okupací Československa, vyrazil na Chicagskou univerzitu a tam přednášel přeci, jo, aby utek z toho dusivého prostě prostředí. A je pravda, že do Británie neměla zájem poskytnout víc a teprve, když byl Sovětský svaz napaden, tak Sověti udělali to, co jste řekl, a Británie se přidala. Trošku. No. Trošku ještě bych teďkon... To, s čím jste začal, s tím užitečným idiotem, teda o britský zahraniční politice, nebo o způsobech britský zahraniční politiky, řekněme od opiových válek přes Osmánskou říši až po Ukrajinu, si skutečně nebudeme dělat. Tak. Nebudeme vstřícný krok, děkuju. To je prostě fakt. Britská zahraniční politika vždycky spočívala v tom rozdělu a panuji. Velký cynismus. Já když domluvíte, když jsme se... Pardon, až domluvíte. Teď jsem se chtěl ještě
Teď jsem se chtěl ještě vrátit k tomu, jak jste říkal, že nebyl, že se necítil dobře. No jo, tak dobře, tak po Mnichovu se ten, nebo po Mnichovu i ještě potom v 39, že jo? Po okupaci se ten zahraniční odboj soustředoval v Paříži. Ano. V Paříži by přece nikdo nejednal pro Francouze, byl Beneš člověk, který zradil svoji zemi, utek a teď se chce zase vydávat za hlavu odboje, prostě naprosto nepřijatelná osoba. Jo. Pro Brity, no a dokud tam byl Chamberlain, tak samozřejmě taky, ten o tom samozřejmě taky věděl. Že jo. Až teprve, když dobili Francii, Paříž, že jo, tak se ten zahraniční odboj přesunul do Británie a v Británii nastupuje Churchill. A Churchill je ochotný se proti Němcům spojit úplně s každým a na té československé straně dohromady nemá na vybranou. Takže po nějaký době uznává prozatímní zřízení československé, že jo, ne ještě jako plnohodnotnou vládu, nemluvě o prezidentovi a tak dál, že jo. To si teprve Beneš vyřídí u Stalina. A teprve až uzná Stalin jako skutečně prezidenta a vládu exilovou, tak teda Britové jim nezbývá. A Francouzi už nejsou, že jo, v té tak době. Jistě. No. Já když dovolíte... Nebo... No. Jenom jedinou vsuvku. Ten rozdíl v tom zahraničním odboji, když jsem říkal, že Francouzi už nejsou, to není pravda. Je de Gaulle a je zahraniční koordinace odboje. Je, nebo kancelář, já teď nevím přesně už, jak se to jmenovalo. De Gaulle je mimo francouzské území, samozřejmě. No samozřejmě, ta je taky v Londýně, že jo. A buduje svobodnou Francii. V Londýně je polská vláda, skutečně vláda, která takhle, jak byla, přišla do Londýna. Až do podzimu, až do listopadu no, ve Francii. Takže to Benešovo, že nejprve teda musím být prezidentem, to je jeho, a mít tady svoji vládu a svůj náhradní parlament a tak dál, to nemá s odbojem nic společného. Jo? Tam máte ty ostatní, který chápou ten odboj, nebo který ten odboj dělají. To je pravda. Já když dovolíte, tohle dám do závorek, obrazně řečeno, a vyrazím s myšlenkou, kterou možná odmítnete a možná se s ní ztotožníte. Kdyby Francii a Británii záleželo na tom, aby se Československo bránilo a ne aby udělalo to, co vláda a Beneš udělali, tak měli tady velmi dlouhé prsty a mohli s Benešem palácovým převratem, jestli by byla pravda tohle všechno, že on to vlastně chtěl a tak dále, mohli ho vyměnit za někoho jiného. Když přeci Francie měla do počátku 30. let dokonce náčelníka generálního štábu Československé armády. Vystřídali si tam dva maršálové přeci v té roli. My jsme byli mimořádně závislí na Francii, nejenom tou spojeneckou smlouvou. No. Čili mohli tady provést palácový převrat a posadit tam nějakého říska, který by řekl, dost, jdeme bojovat. No, ale oni věděli, že nám stejně pomáhat nechtějí. Jo, ale ne 17. září, když už hrozilo to, že Hitler obsadí Československo vojensky v průběhu dnů. Jo, to no, tam už nebyl čas na nějaký palácový převrat. A nehledě k tomu palácový převrat a koho? No jistě měli svoje chlapce nějaký odhodlaný, ne? No, tak no jako, jo, ale měli ona jako... Tady, no samozřejmě, tak... no tak dobře, no tak to je přece, to jsou Češi vždycky, že jo. Naprosto oddaný lokajové Francouzů za první republiky, no. Stalina po válce, že jo, teď kon Američanům, že jo, no, jistě, to je prostě je to národní vzorec. Je to geopolitická pozice taky naší země a tak dále, není to úplně jednoduché, jak to vypadá na první pohled, nebo z ptačí perspektivy, no. Já si myslím, že Francie a Anglie nemá právo svalovat svůj postoj vůči Československu,
na nějaké manévry Edvarda Beneše. A teď pojďme diskutovat o manévrech Edvarda Beneše. To je něco jiného. Ježíš, já bych určitě tohle to neformuloval jako omluvu pro francouzský nebo britský přístup. To je dobře. Oni měli, nebo... Ale je fakt, že každou další možnost jim ten Beneš vyrazil z ruky. Podobně jako na konci války, že jo, s košickou vládou, nebo respektive od roku 43, když jel za Stalinem do Moskvy, tak v podstatě předal Československo Stalinovi, že jo. Tak zase, zlobte se, já to vidím trošku strukturovanějíc. Bylo zřejmé, že Československo bude osvobozeno prostě sovětskou armádou. Bylo to velmi pravděpodobné. Sovětská armáda měla 64,5krát větší, nebo Sovětský svaz měl 64,5krát větší lidské ztráty v boji proti fašismu než Spojené státy prostě a tak dále. Beneš byl realista z tohoto hlediska, dělat z něj nějakého agenta NKVD, legrační prostě. No, tak, že byl agent NKVD, popisuje přece Pavel Sudoplatov, to jako taky nevidím důvod. Sudoplatov neříká, že byl agentem. Říká, že ho vedla NKVD jako agenta a na tenhle ten odchod z Československa, že jo, v tom říjnu mu poskytli 10 000 dolarů NKVD, že jo. A ta stvrzenka na těch 10 000 dolarů, ta pak hrála roli v únoru 48, že jo. No, dobře. To je samostatné téma. Já když mluvíte o operacích Františka Moravce, tak chtě nechtě se musím dostat k jisté paralele. Dopis velkému Metaři. Mm-hmm. Po roce 48, mm-hmm. že jo, tady Rudolf Slánský byl mm-hmm. významným mužem. A najednou, a to je dokázáno, splodila ta, řekl bych, firmička, kterou si František Moravec pod druhém odchodu do emigrace založil a která byla, pracovala pod řízením CIA, dopis velkého Metaři, kde sice Rudolf Slánský nebyl jmenován, ale bylo zřejmé, že se jedná o něj. Agent Chodec, který hrál na obě strany, to donesl do Československa, dostalo se to samozřejmě záměrně až k nejvyššímu vedení. A Gottwald a lidé kolem něj na to koukali, říkali, cože Slánský, tohle to je nesmysl, přeci ho známe roky. A teď byl ten průlom velký, spočíval v tom, co zjistil Míla Ransdorf těsně před svou smrtí, a to tady řeknu nahlas. Mílovi se dá věřit, to byl velmi seriózní historik. On se možná asi 15 jazyků a někdy na přelomu roku 2015 a 16 se propracoval k důkazům o tom, že to sdělení bylo posláno do Moskvy, a Stalin kolem toho chodil a říkal, proboha, cože Slánský, musíme to ověřit. A nechali to ověřit svému Krtkovi ve Spojených státech. Hmm. A ten jim nahlásil, že Slánský opravdu je ten. Že... Hmm. Ten dopis říkal přeci, že mu pošlou letadlo, že pro ně vykonal všecko, pro tu Ameriku, a že ho odvezou a tak dále, ať si určí termín. A Moskva ani Gottwald a nikdo nevěděl samozřejmě, že ten Krtek už dávno není svéprávný a že musí dělat to, co mu ty Američani prostě jako... Čili František Moravec byl u operací, které jako skutečně v našich dějinách sehrály mimořádně rozporuplnou roli, to je pravda. No to tomu rád věřím, to je konec konců náplní činnosti, že jo, tajných služeb. Tak nějak. Ale Alojze Eliáše si oba velmi vážíme, tak jsem to pochopil správně. No, jistě. To byl člověk obdivuhodný. Já mám dojem, že asi k němu nenajdeme zrovna další druhou obdobnou postavu tohohle kalibru. Že jo? To hrát tu dvojhru, kterou hrál. Včetně teda ty epizody, která je známa, že on spolu se svou manželkou nějak a s několika lékaři, například s bratrem filozofa Jana Patočky, Františkem Patočkou, což byl také profesor, ale tuším imunologie nebo čeho, přeci spískali tu hru, že otrávili ty aktivistické novináře, Lažnovský, Weintrauer a podobně, což teda byl kousek natolik, řekl bych, hrdinský, protože oni je pozvali na nějaké setkání s aktivistickými novináři a tam byl nějaký chlebíčky, vybraně, aby to odnesli zrovna tyhle grázlíci. Někteří z nich to odnesli životem, někteří to přežili, už se nepamatuju, který z nich a jak. Ale ty lidi si samozřejmě zasloužili velmi tvrdý trest. A jestli to udělali přímo, ne nějakou oklikou, ale v, řekl bych, v sídle premiéra a
A takhle to jako klobouk až k zemi. To, Alois Eliáš byl velký muž. Tak to bych ještě jako téma k diskuzi. No. Ten zahraniční, ten Benešův zahraniční odboj, že jo. Mm-hmm. Tohle to, co uvádíte třeba, ale já vidím ještě jako exemplárnější příklad, vidím ten antropoid. No tak. Jo, v tom protektorátu ten odboj je ve srovnání se všema okolníma zeměma jako opravdu velice, velice, no. Ne tak viditelný, dobře. Dobře, zvolte jiná slovo. Dobře, použij mi pro to slovo viditelný, ano. Ale taky nikde nezjistíte, že by Beneš, nebo že by ta Benešova vláda nějakým způsobem skutečně ten odboj podporovala, nebo organizovala, koordinovala, nebo něco na nejvýš nějaký tyhle ty politické intriky s ním vedla, že jo. A takže ten fakt toho málo viditelného českého odboje, já bych řekl, že hodně souvisí právě s tím, že neexistovala žádná, že neexistovala prakticky žádná podpora. A teď bych se vrátil k tomu antropoidu. No. Tak oni schodili někde padákem kontakty, nebo prostě instrukce, které jim dali a kontakty a tak dál, nefungovaly. A teďkon se parašutisti odstnou, teda ve své zemi, pravda, ale v prostředí, kde nikoho neznají nebo kde nemají kontakty, to, co pro ně připravili, nefunguje a tak dál. A teďkon si uvědomme, že oni byli schopni v téhletý situaci najít kontakty, navázat spojení s nějakým tím odbojem, který existoval. Zorganizovat si takovýhle ty věci, potravinové lísky a prostě nějakou kartu a nějakou prostě identitu a tak dále. Vyšpehovat tady pohyby toho Heidricha, jo. Mezi tím ještě poslali do Plzně, aby tam koordinovali nebo řídili bombardování Plzně. Jo? A pak se vrátili do Prahy, vyšpehovali, kde, kudy ten Heidrich, kdy pojede a tak dál. Zabili ho a potom byli schopni ještě uniknout a zajistit si. Helejte, tohle to svědčí, o skutečným potenciálu odboje, který v té zemi byl. Nesporně. Jo? Nesporně. A nevyužitej. Já jestli můžu, já navážu. To bude polemika z části. Beneš, zahraniční odboj naše reprezentace tehdejší, potřebovala zlomit, řekl bych, široce rozšířený dojem, že protektorát je až příliš loajální a přičinlivý zájmu říše. Byl? Je nesporná skutečnost, že zbrojní průmysl protektorátu makal jako zběsilý prostě pro Wehrmacht a spojence. Některé klíčové zbraňové systémy u nás tvořili třetinu až polovinu toho, co ten Wehrmacht konzumoval za války, což prostě byla, jako to byla zbrojovka. Třetina tanků, který převálcovali Francii, byly český, československý. A potom i na východní frontě a tak dále. To je nesporná skutečnost. Z druhé strany nemohu nepřipomenout, že česká území protektorátu je velmi obnažené pro sledování jakéhokoliv pohybu, že to nejsou běloruské lesy a močály, kde můžou být velké partizánské oddíly. Tady žádné partizánské oddíly dlouhodobě nemohly přežít. Velmi hustá železniční a silniční síť a málo se připomíná, že protektorát
podle některých zdrojů byl s územím s největší koncentrací represivního nacistického aparátu na čtvereční kilometr a na obyvatele. To, jako, to je velmi významný fakt. To by mě docela zajímalo, odkud tahle informace pochází. Teď vám ty zdroje nevystřelím od boku, ale a bylo to. A navíc ještě ta protektorátní moc nacistická, represivní, měla tu výhodu, že vstřebala tisíce sudeťáků, řečeno zjednodušeně. Tedy lidi, kteří znali český jazyk, znali reály a mentalitu a podobně. Jo. Oni si nemuseli najímat složitě nějaké prostě hochy. Oni je měli rovnou z těch sudeťáků. Byli obzvlášť přičinili. Čili já si uvědomuji, že to bylo složité a ten Beneš, teď sám dohaduju, kdo to rozhodl, jestli Beneš, Moravec, já nechci tyhle spory jako tady nějak reprodukovat, ale ten motiv pozadí, zlomit tuhle atmosféru, já mu jako lidsky rozumím a teď nechci být soudcem, jestli správně, nesprávně a tak dále. Máte pravdu, že třeba připravoval z té akce pro ty kluky, kteří tady se skočili na padácích, že se ocitli teda v šíleném prostředí a oni to přesto dokázali prostě zvládnout. To je neuvěřitelný příběh, kloboukač k zemi. Bohužel se málo hovoří o odboji, který u nás musel mít velmi sofistikované formy. Si vzpomínám na jednu, když skupina dělníků kvalifikovaných, myslím, že ve Valtrovce, to nechci tvrdit na 1000%, ale přišla na to, že do střevlových bombardéru Štuka, Junkers 87 tuším, stačí přidat do rotor písek a on, když teprve, když letí dolů, tak on to nevybere. Tak se zadrží. Tak. A Germánům trvalo několik měsíců, až měli opakovaně tyhle nehody. Hynuli jejich piloti a byli zničeny jejich letouny. Lítali jak zběsili, až na toto gestapo prostě přišlo, nebo na někdo. A vlítli do té fabriky a řvali jak pominutý, že popraví všecky, každý o desátce přizná někdo. A ty chlapi mlčeli. A ta fabrika byla natolik významná pro ten germánský, nacistický, řekl bych, vojenský, agresivní potenciál, že nakonec nepopravili nikoho. Nechali to být. Werkschutz byl posílen a tak dále. To jsou kousky, které, jako já když to sleduju, tak já to obdivuju. Prostě to jsou neuvěřitelné výkony. Které tady taky byly, pravda. Jo? A máte pravdu, že ten odboj ze zahraničí, a v tom s váma souhlasím, zejména po rozbití toho úvodu, víte, co mám na mysli, a petičního výboru Věrní zůstaneme a politického ústředí a toho všeho, tady zůstaly jakési trosky zpravodajské činnosti, která hlásila věci do Londýna, významné snad vojenského hlediska. Pak ani to ne. A pak už ani to ne, jo. To máte pravdu. A je pravda, já teda nevím, do jaké míry ten Londýn mohl pomoci nebo nemohl pomoci, netroufám si na roli soudce v tomto směru, že objektivně ta pomoc byla jaksi malá. To je nesporná skutečnost. A ještě dvě věci, a to se týká bohužel i výsadků z východu. Zpravidla teda ty piloti vyhodili někde úplně jinde, než jako pilot cílem, což asi nebylo snadné tehdy. A za druhé, byli mnohdy pochytáni, protože to gestapo mělo dopředu prostě zprávu. A to jako, to nevím, to si musím u sudoplatu a přečíst, jestli o tom něco neříká. Jako. Tak to bylo třeba holandský odboj, že jo, tam skutečně chytili hned na začátku nějaký ty telegrafisty, takže v podstatě všechny další které tam byly vysazeny, byly hned okamžitě chycený a dlouho ještě nucený fungovat. No, to je jedno, to je jiná kapitola. Já to nechci srovnávat s Polskem samozřejmě. S polským odbojem, protože tam byste řekl, že teda ta situace byla docela jiná, docela jako vypjatější, že jo, tady žádná válka nebyla. To je nesporné. Já bych v tom ještě viděl teda víc kulturní vzorce polský a český, že jo. Nesporně, to s váma souhlasím, žel. Ale to Polsko, ta armie krajová, to byl skutečně efektivní odboj, nejenom zpravodajský, i punktuálně vojenský a tak dál. Jak jsem říkal, já se domnívám, že v tom protektorátu byl daleko větší potenciál odbojový.
kdyby ho někdo nějakým způsobem koordinoval. A uváděl jsem ten antropoid, vy říkáte, smeknout před nima. No, před těma parašutistama, no tak to já smekám spíš před těma lidma, se kterýma navázali kontakt a který tohleto všecko umožnili. Ne, jo? Klobouk zemi, to no. Nesporně. A takže tohleto já vidím jako... Dobře, jako, jste to dodal, to je no, samozřejmě. Jako nějakou známku ne, potenciálu odbojového, který tady existoval. Nesporně. Obdivuhodný, jak lidi dokázali jít do rizika takového. Celé rodiny uváděli do rizika. Často byli popravováni prostě s vzdálenějšími příbuznými. To celá story lidic prostě a to všecko, ale nejenom to. Obdivuhodný, co lidi. A máte tak pravdu, že to byl jakýsi etalon, jakýsi kritérium, jakési měřítko připravenosti českého národa se postavit nějak víc, než se to dělo. Já si netroufám být soudcem při vědomí toho, jak ta země byla čitelná pro ty Germány, jak prostě se mohli rychle okamžitě všude dostat a tak dále. Netroufám si, ono tady za tím stolem se to dobře odmrtí. My jsme jako taky oba dva už v té generaci, kdy to znamená nejvíc vyprávění. Že jo, no, ale nebo, přece jenom ještě jsme zažili literatury. Spoustu lidí, kteří to zažili osobně. No, jo, ano, no. Který to připadá vzdáleno jak husitské války. No, tak já nevím, moje téma je, nebo moje taková prostě Beneš psychopat a Nečasova mise, nebo Eliáš, a nebo potom teda návštěva v Moskvě u Stalina, že jo? A potom košická vláda. To jsou prostě takové ty věci, o kterých bychom mohli ještě diskutovat dál, ale... To by byla další debata, asi jak to někdy uděláme. Já osobně na to mám trošku jiný názor. Já kratičce vám řeknu, Beneš byl chlap z chudýho pytle, to víme, to se shodneme. Velice na sobě pracoval. On byl téměř marxista, když studoval ve Francii a psal pro Právo lidu, že jo, tak se netajil svýma sympatiema. Řada jeho si úvah už z tehdejší období, no, první republiky, jemně sympatická v lecčems. Jeho role ve Společnosti národů a podobně nebyla jako pro mě negativní, nějak naopak. A dokonce to, že dokázal on pomoci, a Masaryk konec konců taky, k docela konstruktivnímu vztahu k sovětskému Rusku, nehledě na ty střety legií prostě ze sovětskou ozbrojenou mocí a podobně, to já považuji jako velké zrcadlo těm, kdo dneska vládnou tady. Žádnou krev nikdo s nimi neprolévá a oni se chtějí postavit do role jako lídrů nějakého válčení tamhle na východě a podobně, což je naprosté selhání, jako to je nesmysl. Ale nechci to rozvádět. Chtějí vyšetřovat válečné zločiny na Ukrajině. No ano. Ne, tak tady máte nejhorší zločiny v poválečné Evropě, které se staly, že jo, v průběhu toho odsunu, který nikdo nevyšetřuje. Tady máte vyvraždění Cikánů, 42, že jo? 41, 42, který je 42 teda, 43, který je tam, jako kdy jsou ty Češi vždycky o pár měsíců před těma Němcema, že jo? Tím se nikdo nezabývá. Vyšetřování zločinů na Ukrajině. Tak ano, to je specifické téma, teď za něj hrozí trestní paragrafy, kdybychom nepříliš rozvinuli. S tím jsem si nelámal hlavu ani za vašeho režimu. Dobře, já si s tím teď musím malinko lámat hlavu z důvodu, které znáte, ale to nebudem to tady zbytečně nafukovat. Pane kolego, já jsem si hrozně napopovídal, vy máte provokativní podtémata, když tak řeknu. No. Já s velkým zájmem když mi půjčíte tuhle knížku, já si ji přečtu a zeptám se některých kolegů, historiků, kteří bezspecificky tohle dělají, zda by byli ochotni
nahlídnout do archivu. Já myslím, že to může udělat kdokoliv, to nemusí to být historik, ale historik se v tom lépe orientuje. Naštěstí tam máme některé známé prostě v tom archivu. Já jim zavolám, to vám slibuju i divákům tohoto pořadu a zeptám se jich, zda by to mohli nějak identifikovat přesně, kde se to najde, případně udělat takovousi prvotní ohledání, prostě... Jsou tam ty dopisy nebo nejsou. No. To je strašně zajímavé. To, že Eduard Beneš nebyl člověk jednoduchý z lidského i morálního hlediska, v tom se s váma shodnu, to nesporně ano. Ale možná akcenty v těch našich pohledech jsou docela odlišné. A pojďme v nich pokračovat v příští debatě. Okay. Užil jsem si to. Jo. Tak mě velice těšilo. Mě napodobně. A musíme si nějak trochu dopředu příště připravit. Dobře. Nějaký téma, na kterým vydržíme delší dobu. Velice, ale Eduard Beneš tím tématem může být. Já si myslím, že je čas opravdu na důkladnou diskuzi o něm. Velice moc se na ní těším. Thank you.